Richardem dozadu při jeho slavné chvíli. Musí to být žena? Ano, ano, musí to být žena, vole. Pojďte. Někdo doma frsa, viď? Richarde. Nemusíme bavit všechny. A jo, takhle. Ne. On jde jenom na čumendu. Tak co bychom teda měli být za věci? Asi si dáme party, ne? Nebo seznamku? Party, ne? Chcete party nebo seznamku? Party. Party. Jaké věci by měly Richardovi přijít na party? Nebo můžou to být i živí lidé, ale zkus... Mimoň? Michal Mimoň? Jakože Michal má být, já myslím, že to někdo je Michal Mimoň. Kolikrát jsi ten film viděl, viď? Ty na to čumíš furt. Michal si ho stáhnul hnedka snad ještě před prvním. Tak zkusme toho klidně říct víc a my si pak rektální teploměr už jsme hráli. Rolička od toaletního papíru. Rolička od toaletního papíru, dobře. Dál. Pantáhu. Pantáhu. Teď to vydržte chvilku, protože fakt on už se pokoušel hrát úplně všechno možný snad. Jaký? Nekvalitní sex, že by někdo hrál? Jsem včera dělal nezaměstnanýho baviče, tak to je něco, ale... Takže ty už nechceš hrát nekvalitní sex. Tak já můžu hrát, já si nekvalitní sex klidně zahraju, jako... Já s tím mám dost zkušeností. Myslím, že tady vím, jako, o co půjde, ale... A že by hrál... A... Nechcete někdo hrát kvalitní sex? Tak, ještě něco? Uprchlík. To už taky bylo, myslím. To jsem, no. Co bylo, bude, ty vole. Cože? Hromosvod. Já jsem rozuměl hrobesod, to jsem se viděl. Ještě pomozte nám teďka. Párek. Pivo. Autobaterie. To bylo něco jiného než párek? Já jsem měl si párek, já řeknu párek, tam se ozve párek. Hrajeme nějakou hru, kdo řekne víckrát párek. Párek, párek. Chcete být někdo párek? Tak, ještě něco? Lešení. Já si asi vezmu tu ruličku toaletního papíru. No ale jo, to si pak vezme a ty si musíš vybrat. Tak, takže už máme jeden nekvalitní sex, jednu ruličku od tohle záchod? No to myslím, že když bude rulička, tak jako no. By to mělo být nějak odinut. Kombajn? To si hrál ty. Atmosféra. Jaká? Blbá asi, že? Tornádo? Tlustý, vole. Jo, že bys byl tornádo? Jo, jsi. Jo? Tak dobře, no. Tak jo, takže jsme... Tornádo? Ano, samozřejmě, tornádo. Tuto svoje. Tornádo. Nechceš, abys mi taky říkali? Michal, tornádo, suchá. Igor, rulička to letního. A Ondřej, nekvalitní sex. Tak asi si to pamatujete, že? Mariane, já na to vždycky zapomenu. Můžeš prosím tě ho mučit tady díl, než zazvoníš nám to? To nikdy nestíháme se převlíct, víš? Jenomže by si ho nechal tančit díl, než zazvoníš. Patrik ti to ukazuje. Tak ti to ukazuje asi blbě. Páč, my nejsme nikdo nikdy oblečený. Tak jo, můžeme zavolat toho
Ubožáka. V čem jste tak naposledy viděli oblečený nekvalitní sex? To asi přijdu v takových těch spoděr. Ani jsi silná, ani těnká, jsi tanka kurát, preto tě mám rád. Líčka máš jak ta růža, potřebuješ i mamu, žád má rada máš. Za mě se vydáš, já Jezuska Zuzička, daj, že mi svojho srdiečka, jak má rada máš. Za mě se vydáš, já Jezuska Zuzička, daj, že mi svojho srdiečka, jak má rada máš. Za mě se vydáš, prečo se necháš odo mě tolko prosit? Chcem tě len na rukách nosit. Jezuska Zuzička, daj, že mi svojho srdiečka, jak má rada máš. Za mě se vydáš. Drápal, jo? Jsem se ptal, kam se tady dá jít večer, jak bylo drápal, řečeno. Tak, jo, já se zeptám, neslyšel ten idiot nic? Takže party? Motáka máš. Já jsem přišel přes tu zahradu. Tam nebyla nikdy na té zahradě. Máš to pěkný na zahradě. A tak sekám to, no, tak to víš, jdeš na prout chvilku. No ještě, že to je posekaný. No, no to jo. To co, volím, to bylo posekaný, tak co? To tak jsem tady asi pozdíc. Tady jsem zvyklá na takovou dálku, víš. Zvyklá? No, no. Ty už se holíš, holka. Já jsem oholená úplně. Kompletně. Na mě už nerajdeš ani chlup. Co říká? Nazdár! Zalár! Nazdár, koukáš, že jsi na míru kaloty? Zalár, vole. Ahoj. Tak jsou tady, vole. Ne, dobře. Já se na tebe těšil. Jo, ale... Kolik jsem ti volal, říkal jsem, přijeď. Ty jsi hovaru, jsi se těšil? No jistě. Tak jo, tak půjdeme na to pomalu. Co bude první? Matky a děti. Ježišmarja. U mě překvapuje. Jo, ale jo, no tak jo. Já půjdu až potom. No, snad je, no, někdo... Promiňte. Někdo zvoní. Vy, volené. No, ne to naposledy. Nazdar! Nazdar! Ahoj, dobu dál! Co tady dělám? Já mám pocit, že jsem tu furt, jako. U mě doma? No. No to... Ty jsem tady byl dopoledne. No tak vidíš, tak jsi řekl doma, tak pojď. A teď já vím. A to tady budu i na party, jo? No jistě. A s kým to máš, tu party?
Ty jo. No tak to bude fičák. My jsme dopoledne si říkali, ne, že udělám party, jsme spolu mluvili. Já vím, já jsem tady byl dopoledne třikrát. Třikrát? No. Jsi vždycky odešel, pak jsi se vrátil. Ne, já jsem byl tak nějak přece přerušovaně furt. Ty jsi byl třikrát a já. Klasika vůbec, jako nic. Ty budeš něco reálního. Pardon, mám se taky vracet. Víš co, my jsme se... Skutečně se mám vracet? No jistě. Dobře. My jsme se viděli naposledy, je to 10 let. Ale ty jsi mě ještě neviděl, ty. Hudba. Pojďme všichni, pojďme. Ať to švihá. Jedem všichni tak vole. Dobré vole. Kam to bude? Kam vole, na náměstí asi. Ale jenom na náměstí, dobře. Ty někam vozíš lidi? No ježiš. Za tebou člověk přijde a řekne dobrý den. Já přicházím za nimi. Ty přijdeš, tak člověk řekneš, chcete něco zažít? Kam to chcete? Kam to chcete? Do Bulharska. Můžu, zkusím do Bulharska. Držte si klobouky. V Bulharsku, jak jsme spolu byli, že? To jasně, máme fotky spolu. No. Já jsem v Bulharsku nikdy nebyla. A jo, vlastně na jednom hotelu. Na hotelu? No, to já jsem taky byl tady s panem Genzerem na hotelu. On mě dal paní Vondráčku jak narozeninu. A jak tě sfoukla, ty? To je pravda. Já jsem dal tebe. Paní Vondráčková měla narozeninu. Ano, ano. Já jsem ti jako dal tebe. No, ty jsi jako mě slíbil, že jo? A dodržel. No, já myslím, že nečekala, že budu já, jako, ale... Myslím, že čekala bráchu, ale... Máš bráchu? Mám. Většího? Ale nestěžoval se nikdo zatím. Na bráchu nikdo. A na tebe? Tak nám, tak jako teď my děláme spolu leta. Nikdo. Samé jistřelistry. Lidi už jsou na nás zvyklí, jako, jsou. Že děláme spolu. No jasně, dva dvojice. No, že v práci přece vystupuješ s tím panem Suchánkem no. A doma? A doma se mnou. Já tě beru do dlaní. Ne, to nejsem to, co si myslím. Takový to krátký neuchopitelný. No, zase krátký a neuchopitelný někdy jsem. Jako někdy jsem k uzoufání dlouhý. To je taky pravda. To by mohla paní Simonová vyprávět. A my dva. Paní Simonovou se v jednou chytl za cecky. Byla na Floridě, na dovolení. Ty krále, to ta Simonová toto. Šupsem, vole. Normálně si drapnul? No ježíš, no. Zmáčknul? No, mal nahoru, ty. Uděláš s kozama jako hodně? S kozama? Tak dělal jsem taky. Na tom v Srbsku jsem dělal s kozama a s těma pastevcema. Jste se museli znát, ne? Teď on byl v Bulharsku. Ne, no to je jednou. Na hotelu? No. Na telefon? Na co? Si někdo zavolá a řekne, já chci tady tu srbsku. Ne, tam já už byla. Ty už tam byla? No. Já byla u tebe chvilku, ale... Chvilku, jako, že to byl... To byl fičák. Protože ty máš diplom. Mám? Tak aspoň ještě k něčemu budu, myslím, no. To, že mám diplom, ty mi k něčemu seš? No. K čemu, vole? No, na diplom. Na diplom. No. Já tě mám doma a vždycky si vemu diplom, přešuplíku a tam tě majznu.
To můžeš, no, tak můžeš to zkusit, no. Tak to je super, ty vole, ty jsi v Bulharsku na hotelu, najednou seš na diplomu. No ne, ale to jsme v tom Bulharsku, jsme byli jako spolu, tak to bylo hrozný fakt. A tebe, mu tebe mám někdy vedla nich? Ano. Je vás víc? No, ano, byli jsme tam, myslím, celkem 4 takhle holky. A když tam byl s náma ty, no, tak? No tak to bylo raz, dva, jako to jsme, myslím, že během dopoledne. Byli jsme, já jsem přišel jsme na to. Byli úplně oholeni. Já si vás oholil. No. Zvoholil a pak si říkal, je, daleko, hled. Všiml si z toho hotelu na pláž. Všiml si z toho hotelu na pláž a myslím, že Kamilu si vzal pak do plavek. Takže já, vole, jsem měl do Bulharska, ty vole, abych voholil daleko, hled. No. To byla dovolená, ty vole. Nebuď nasranej, nebo nebudu ani já. Ty se mnou chodíš? No tak jsem jako k dispozici, že jo? Kdykoliv. Kdykoliv. Jseš na telefon? Ne, jsem na zavolání, jakoby nebo prostě. Takže já doma, vole, zavolám a ty přijdeš? No tak... No. A co jako zavolám? Mák! Ne, pardon. Já jsem, vole, sám doma, jsem, vole, utahanej z Bulharska z domu. Jsem utahanej z Bulharska, vole. Ty jo, tak to já už budu mít takhle jenom, jo. Jak takhle, vole, jsme doma. No. Sami dva. Jakože ty jsi sám doma. No. A já tam v tu chvíli mám bejt, jo. No bylo by to asi dobrý, ne? To už ani se sebou, jako to nějak nedokážeš nějak vyhandlovat, aby to nějak dopadlo. Já zase, co, já se sám sebe okradu, ty vole. Teď tomu nerozumím, jako. Seš něco takovýho, že je mi dobře? No tak to by vlastně, jakoby jo, to zklamání je spíš na druhý straně. Kdo tam ještě je, vole? No, tak záleží na tom přece. Paní Ondráčková, že jo? Nebo kdo je při ruce, že jo? Nebo jako... Při ruce? Ne, jako to se tak říká, při ruce, že jo? To se říká při ruce? No. No ne, tak tímto většinou, teda když už máme zajít do detailů, končí, jo? Já jsem si to vzpomněl, jak jsme byli spolu jednou v hospodě. Jako bokem. Jako sami, jako jsme tam byli sami 20 minut. Já jsem si říkal, kdy si mě všimne. Jako po 20 minut, tak jako si na mě mrak. Jsem čekala, že co bude, a z tebe jenom vypadlo, a do prdě. Ty se dáš strčit někam. Dám, no. Musí to být. Ten otvor musí být. Dejme tomu, jako geometricky, dejme tomu, kulatej, nebo šišatej, elipsa. To je jedno, já se přizpůsobím. Jako dřív to bylo těžší, jako, no ale teď už jako to jako se přizpůsobím. No, jsem zvyklá na lecos. Jsi taky jako prožila hrozný věci. Ty jsi si prožila strašný věci. No. To by někdo ubližoval. No, byla jsi týraná. No jo. Někdo tě znásilnil. To ne, jako byl tam jeden pokus, byl ten. A na to fakt nerada vzpomínám. Na to nerada vzpomínám, ale to jsem se teda fakt cítil, že jsem jako v hajzlu. Takže máš otvor. Já si z toho potřebuji nějak vymotat prostě. Ale máš otvor. Mám, no, dva. Dva? Jo. To se pak nediv. Tebe, hehehe, ty jsi jako něco jako veselýho.
Tak soustředěnou pohledu samozřejmě ano, jakože... Tancovacího, tak umím žonglovat. Žonglovat. Házíš věcma. Taky, dělám takové různé... Brikule. No, cestuji hodně. Cestuješ po světě, tak jasně, jako... nějaký žonglér na cestách. Tak žonglér, no, byl jsem v Tatrách, jsem byl na posledy, jsem se podíval. To není daleko. Jako, není, není, ale tak jako slušné. A za to bereš peníze? Beru si peníze. Bereš si? Já si objednám. Dávám je ostatním. Velmi často, co si vemu, tak poskytnu zase jinému. Což debil nějaký, jako. To si nemyslím. To by to dělá dobře. Je to moje práce, no. Tvoje práce je vzít si peníze a dát je někomu jinému, co to je, kurva, za práce, ty vole? Tam nechal bych si, ale musím je poslat dál. A i skříně. Ty vole, ty někam přijdeš, vemeš si peníze, skříň. Když je skříň, beru skříň. Zlodějíš teda? Ne, vůbec ne. Pomáhám lidem. Pomáháš? Ano. Lidem od věcí? Ano. Nebo je tak jako někam i aj dovezu. Počkej, jestli ten skurvenej je Žek, vole. Joška jsem jednou poslal od Kolína do Humpolce. Rukou? Rukou, samozřejmě. Hodil jsi ho od Kolína do Humpolce? Hodil hodně do Humpolce, říkal Ježek, není problém. Můžete mě hodit do Humpolce. Já jsem se měla vdávat. Já jsem měla i šaty. Letební šaty, závoj. Pak ženich řekl, seru na to. Končil. Ježíš na svatbě, co myslíš? No to já se pamatuju. To, o tom se vyprávělo. Jo, to bylo. To bylo teda. My se i fotili spolu, ne? Tu zase. Co my dva jsme dělali na svatbě Vondráčkový? To ne, to byla tvoje. Narozeně, moje svatba. Já jsem mluvil, no přece. Tam, jak jsi měl na lodi tu svatbu, ne? No, no. No a pak jsme přece... Šli domů? Ne. Ne, cestou. Pak jsme šli tam do té, já nevím, co to tam bylo, nějaký ty pojistky, že jo, za těma pojistkama byla ta místnost, tam jsme byli. My jsme šli do pojišťovny, vole. Ne, pojistky od lodi. Elektrika. No, elektrika. A jo, vzadu, kapitán, elektrolistálce. No, a ta družička, přece. A co, vole? No a nic, jako vždycky. No. Jsi orgasmus? Ne, tě, prosím tě... Nebo jako... něco podobného? Ne, s orgasmem... Chceš pocit nějaký? To jsem spíš já. Já teda musím říct, s orgasmem málo pracuju, já s tím... Já umím tak zacházet, jako... Já šáhnu na elektriku... A ty se dostavíš. Myslím, že jestli uděláš... Šáhneš na elektriku... Tak možná konečně bude brácha, člověče. Jseš na elektrický bázi. Nejsem na elektrický bázi. Takže neelektrická. Nejsem... Nic nevyzařuješ, jako. Když na tebe šáhnu... Vyzařuju, takovou... Když na tebe šáhnu, brděj mě prsty. Já myslím, že... Nastyněný. Zvláštní, že ty to vlastně nevíš, kde jsem a přijom to říkáš hrozně přesně. Počkej, vole. Ha, ha, ha. Maluju tě klíčema do výtahu. Nemaluješ mě klíčema. Jsme u těch výtahů, promiňte, si uvědomuju, že třeba když by někdo potřeboval do třetího patra, zavolejte, rád pomůžu. Jsem tu od toho, že? Jsem pak chtěla zavolat na to telefonní číslo po té nepodařené svatbě. Jsem tam viděla napsaný 77-382-5-531 Mirek. Volej kdekoliv. No a?
taky nemám mobil. Tak... Chceš mobil? Děkuju. Kolik chceš? Do tebe lidi házejí mobily. Mikrovlnku třeba pořádám někdy takovou loterii. Jako. Mikrovlnka, mobil, králík. Králík, vole. Ty děláš i živý prkno, věci. Surfovací prkno. Ty to děláte výprodeje, jo? Děláme výprodeje, jo. Jako losují, chytneš mikrovlnku. Není, no, dá se. Jak, vole, chytnu mikrovlnku? Tak já tě spíš trefím. Ty házíš věci. Ano, losuji. Mikrovlnky, králíky taky losuješ. Je, ano. Já ano. Si vylosuju, ty vole, reálnou mikrovlnkou do hlavy, co to je za pičovinu? Tak taky ano, stěžují si lidé. A mám radost? Tak radost asi nemáš, že? Ale možná máš radost, že máš aspoň mikrovlnku. A že všechno si asi přišel. Udělat, že jsem ti hodil mikrovlnku. Haha, vole, já si tě vzal. A všechno je pryč. Ano. Když jsme se nepohodli. Haha. Jseš blízko, ale nejsem skutečně tvoje bývalá žena. Ježíš Maria, slídou. Slídou byla sranda. Kone, hodně začíná srát, ty vole. Já byl slídou, ty vole, pečený vařený. Ty jsi Zdeněk, vole. Jsem soused. Ne, to dělával brácha. Myslím, nějaká pohlav, že, myslím, že už mě lidé měla plné zuby, tak právě volávala zde. Plný zuby, vole, Ahoj, vyplňuješ zuby. Co bych byl v tom případě? Zubní kámen? Zubní doplňovátko takový jako. Nejsem zubní doplňovátko. Se zubama neděláš? Ne. Myslím, že by to bylo od tebe nepěkný, kdybys dal paní Vondráčkový k narození nám zuby. To jsem zapomněl. No. Takže ty děláš jako ze spodkem, jako od pasu dolů. Ne, to je kompletka. Kompletka. Ne, to celý. Potřebuješ skalpel? Ne. Nepotřebuju nic. Takže já dám něco, co nic jako nepotřebuje vůbec ona ani ty? No ne, ona to potřebuje, ale netuší, že dostane jako... Aha, pušapka. Proč pušapka? Proč, vole, asi vole. Jo, ty musíš Helenu, ne. Já ty jsi mě dal všem svým partnerkám, že jo? Pušap, to je něco jako, že... Tak, no jo, vole, vyveš mikrovlnku a mrdneš jí do prvního. Takže jsi nějaká pohlavní choroba? Nejsem. Ale něco jako... Takhle. Jseš kapalina? Ne. Většinou musím teda říct, tak ke kapalinám ani nedojde. Takže v nějakým tuším věcem, jako. Cože? Nějakým tuším věcem. To ne, to zas dělá se hra. Ale něco mě to připomíná. V tomhle směru si zas já nemůžu stěžit. Jestli mluvíte o hovnech, viděl jsem 6 zesraných Mexikánců. Čekali Santa Clause, vole. Ty Mexičané. To není Santa Claus. Super, to je vtipný, vole. Já vím hovno, vole, tebe zvadný. Tyže včera vtipný, jsem byla na chodbě a ty jsi, jako kdykoliv jsem se kolem tebe motala, tak byl jako štěstím bez sebe. A ty jsem na chodbě a ty kolem mě jdeš a jako, co tu stojíš jak trubka. Jsi mě chtěl urazit, že?
Kolik to bylo jedno, já jsem se smála. Se válela s ní. My jsme jednou s Richardem byli na chodbě v divadle Hibernia. Že jo? Ale to bylo zasnuto, už bylo po představení. Jo? Bylo jako při představení. Já jsem jednou levitoval Ford Escort. Jsme jaký zkoušeli Escort, víte? Ať tě honím, tak tě nedohoním. Jseš rychlej. Někdy jsem rychlej, no. Ty. Aha. Je povadlo. A něčina jako pohádka, ale myslím, že takhle to u nás probíhá. Je povadlo. Ano, je povadlo. Ani konívka s vodou nepomůže, aby něco jako vzedmulo. Vstalo. Vstalo, ano. Ano, je povadlo. Je hodně povadlo. Je hodně povadlo. Pak to vypadá, že se něco... I kopřivy mají skloněné hlavy, jak je povadlo. No ne, tak kopřivák zase musím říct, že to by snad mohli jsme aspoň nějaký zážitek poskytnout jiný, ne? V kopřivách, vole. No, že to by nevědělo, jestli jí pálí kopřivy, nebo jestli seš takhle dobrý. Že? Takže ty seš něco, co mám já a co ona jí pálí? Ty seš něco, co mám já a co... A ono jí to pálí? Ne. Seš můj zapalovač, vole. Nejsem. Impotence? To nepálí. To tak duševně spíš pálí trochu. Myslel jsem na duši. Ale to já párkrát slyšela, teda taky to pálí. Jsem si říkala, komu? Jako ne... Ty jsi něco k jídlu. Ale já tě jet. A mohla bych udělat párek v rohlíku, ale... Chceš něco na strkovátko takový? No. Na tebe se dá něco nastrčit? No, nastrčit dá se, no. A ty potom vytvaruješ díru. No, jako třeba umím dělat ty... tyhle ty... No? Co jim říká na Vánoce, ty cukrový bych mohl dělat. Ty seš totiž to! Ha! Vykrajovátko už jsem, no. Ne, ne, ne! Ten přístroj na dělání párku v rohlíku. Ne, to bych nevydržela. Jsi špičatá teplá. Nejsem teplá, ne, to bych nevydržela. Jsi tupá teplá. Tupá, no, ale teplá nejsem. Nejsi teplá, studeno tupo. Tupá, studená. Ne, já jsem jednou byla teplá, ale to jsem, myslím, měla asi 2000 otáček. To se tak zahrála. Když mluvíte o tom, jako teplej, neteplej. Víš, mě Richard v tanečním souboru Uno. To nebudu vyprávět. Jsi nějaká prdelní záležitost, nebo co? Mně to je jedno. Já se chytnu všude. Že? Filcka! Fakt ne? Ty vodo by to řek. Já ale jsem jednou udělal s Bůvolem takovou tu hru letadlo. No. Gratuluju. S Bůvolem, vole. Ano. Kvůli tomu si jel někam do nějakého Španěla, do Mexika, nebo kde to je, ty Bůvoly, nevím, nebo do zoo. A tam si vzal Bůvola. A v zoo jsem nebyl. Já jo. A já se podívám do zoo. Já jsem chtěl strašně vidět pavilon opět vždycky. A je tam nikdy nevzali. Já vemu nějaké opice a hodím je sem. No jasný, vole, ty házíš i eskorty, ty vole, mikrovan žilónem. Počkej, z tebe to lítá. Taky. No, z tebe taky. Jako.
sedám si na tebe. Mám to říct. Ale on teď úplně upřímně se u toho čerka. Čau, vůbec říct. Já jsem slíboval lidem, že kolem tři čtvrtě na dva... No jsi mi prdel, no. Jste... Neto? Co? Můžeme spolu něco mít? Intimního, hej, s tebou taky. Dávám otázky na všechny, poslední šance. Když vás pochcíju, skoro dujete. Hele, když se pokusíš u mě, tak ti utrhnu čůra. Ty seš teda žid. Když to zkusíš na mě, jak si lahčíš do křídku. Na tebe. Že když se zkusíte vychcat do něj, tak si lahčíš do křídku. Já jsem, vole, hadí žena teda. Ty jsi zrcadlo? Jak se ti může podařit to, co lidi lehcat do ksichtu? V tom zrcadle je můj ksicht, ne, ty vole. No, to by ses musel trefit a o tom já něco vím, že to tedy umíš. Počkej, vole! Ha! Nikdy jsem tě nepokropil! Ale jo. Ale náhodně. Jsi pisolár? Ne. Muslička, jako do kterých se tak čurám do tebe. No taky se to jednou stalo. Na mě. Na tebe čurám. No, no, no. Tak ty jsi zrcadlo. Byla jsem nevěsta. Byla jsi nevěsta, no, takže já, vole, no, promiňte, já chci na nevěstu. No, já myslím, že si mě vezmeš, no. A ty jsi mě... Někoho pochcanýho, proč bych si bral někoho pochcanýho? No jasně, jen tak pochcat, zmuchlat a zahodit, že? Přesně, vole. No, to... Ty cíl si nezasloužíte. A tohle ti dám jako dárek, vole. My se známe. Se viděli, co se to líká. A za týden ti on pošle mikrovlnku, vole. Oni mi říkali, zastavce v Čechách nikdy je. Říkal, co? Tak jo, jak jsem vyrazil. Ty vole, co tady? No dobře, no tak nějaké dva, tři okály, vole. Ty tady nejsi, vole. Jenom občas, vole. A opravdu prťavo, vole. Něco jako důchod, vole. Vemeš to a, pss, a je to pryč, vole. Mikrovlnka, eskort, vole, půvoli, kolotoč, vole. Ty máš pouť, vole. Přijela pouť. Poj, vole, tornádo! A jsem dělala kolotoč. No a co? No nic, no, jak jsem věděl, že to jednou musí skončit, že jo, mi bylo jasný. Prostě se to obrátilo, otočilo a je to všechno jinak, no. Teď se marná. Víte, co všechno? Můžu zkusit mikroskop, ale myslím, že to asi neprojde. Já chci s mikroskopem. Ne, že by to se mnou někdo zkusil. Já to s tebou zkusím. Ty jsi malá na mikroskop. No. Jseš nějaká částice jako malinká? Ne, tak jako normálně. Co je, vole? Nic, mě je u tebě dobře.
Já tě teda nerozdám jako lidem. Jo, já myslím, že můžeš, jako, ale to, myslím, že zájemkyň bude míň, jako, po tomhle našem vystoupení, nebo po tom coming outu, co jsme tady měli, že jo. No. Já když tebe mám, no. Nebo to vidíš třeba Monday, Tuesday, kalhotky tady napsaný. No, to jo, no. A, jsi něco jako panisoidního takový, jako. No, ten se toho taky účastní, že jo. Náš starý známý, že jo. Víš, že jo. Víš, já už se znám. Já už ho mám prokoupit. On je jako ty, slibuje, slibuje. A pak vždycky, čuf, víš. Ty vole, co ty seš? Ty vole, za debilitu. Já jsem takový referent tvýho života, no. Ti přijdu, vole, že si píšu deníček. No, psal jsi o mě párkrát, ale psal se, já jsem pak jednou jsem to zahlídl a trošku si kecal. Já ti děkuju, že ses mě snažil udělat lepšího, než jsem byl, jako. Ty seš moje selfiečko. Tvoje selfiečko. A jak bys to jako udělal lepší než to? No, Photoshopu. Mně se líbí na týhle hře, že se o tobě hrozně dozvím. Dobře, vylučovací metoda. No. Jseš orgazmus? Ne. Prosím vás, asi nebude orgazmus, jo? Jestli jsou tady nějaký zájemkyně, asi ne. Proto jsem to já. Jo, a co je proti polorgazmu, ty vole? Proti čemu? Jako sudoku, vole? No ne, tak jako, že tam nebejvá orgazmu. To zas nekecej tady, že jako je to jeden orgazmus za druhým, že? To by byl brácha, že jo, ale já prostě, já jsem já. Přece lidi se známe, děláme spolu celý život. Já to vím, no. Taky jsem na tebe pyšnej. No jo? To jsem to sně úplně dojal. To buď v pohodě. To se většinou za mě styděj. A ty jsi na mě pyšnej? Jsi nějaká pyha na něčem jako? Nejsem. Pane, myslíš, tak ty jsi na mě pyšnej. Tak děvčata, prosím vás, přijďte. Špatně se zapícháte. Kdo to dělat musí? Nejdo to dělat musí. Děláme to my dva. Tady s kamarádem. Dneska je to na hotelu. Flora, kdybyste chtěli. V tom jsme dobrý. Kolik látku máme pokoj? To víš, že kdo přijde a zklamu, ty vole. Jak myslíš? Proč? Jak je to? Jsem řekl něco chytrýho teď. A počkej, jak je... Ty jsi zklamání! No? Ještě! Nestopor! Dnešního svého! Nestopor! Nestopor! Jsi zklamání. Jsem to, co se obvykle... Vyhoření. No, no. Vyhoření. No, jsem to, co... Prostě... To, co nabízíš plnými hrstmi po celé republice. Mrtvej čudl. Ano, to nestojací, jsme... Nestojací, vole, věc. Mici, Richard, mrtvej čudl a já. Super, tak čudla znáte, kdo seš, kurva, ty? No, výsledek toho mrtvýho čudla. Výsledek toho. No. Mám mrtvýho čudla a výsledek toho je, že... Řeknu, promiň, tady máš 2 litry. Já no, nevím, vole. No, díťo. Díťo? Díťo? A to seš ty? No, já jsem to kvůli čemu jí platíš, že jo? Máš, kdyby to bylo kvalitní, jak bys asi třeba nemusel, ne? No, nebavíme se o profesionálkách, bavím se o těch děvčatech, který bys to pokoušel takhle zalepit, že jo? Nechceš aspoň něco koupit, že jo? Impotence! To pak jednou bylo, že to chtějí vylepšit, tak říkal jako počkej, já ti ukážu mumii. Vy jste nahulení vykokou těch, no. Co to naletá? Ne, jasné, jako motala jsem se dost, jo, ale... Ale jsi tam chodil jako... Ty se motáš! No. Ty jsi taková ta ozdoba. Takový to, co voní. A já si s tím hraju vždycky. No, nebo nehraju, ale... Neješ, no. Seš v pisoáru. Nejsem. Takový to osvěžovalo, který já jako přehazuju... Ne, ale... Proudem by... jako. Ne, to je... Proudem, neříkej proudem, ty. Co to by... Já nevím, vole! Co vy dve... Co jste za... Píčoviny!
Dobře, klid, Ríšo. Pohod si tady toho tornádu. V tom buď v pohodě. Tak, tebe, vole, přijde holka se mnou. Ano. Je klasika. Klasika, no. Ahoj, já jsem Halenka, jo, já se konstituji na fackuj mi. A ona řekne. Já myslím, že ty říkáš na fackuj mi, promiň, ne, no. No, a co je teda? A teď jdeme jako na věc, jako. Jdete na věc, no. A teď začnu já. Aha. Začnu ve velkým stylu. A já si říkám, ale koho tady mám? To teda koukáš. Daleko umíš fanfáru, vole. A pak, vole, a co to muzika, že? A pak najednou. Promiň, Helenko. A končím já. Viagra? Nechoď mi sem s Viagrou, to bych taky nemusel být. Co seš, vole, co mě drží? Proč? Co proč? Kdy? Kdy? Furt? Furt mě držíš! Ne, z tebe se držím, jakože vystupujem spolu prostě. Ještě jednou, dobrý den. Já mám kurva na pindoru vyklíčte, vole, nebo co? Aha, tak to bude tím. Ale jednou jsi to zkoušel. Já mám na pindoru vyklíčte, mě to vysaje vždycky úplně. Impotence, vole! Ztráta, vole, mobility! No. Ztráta, ty vole, ztráta, vole, žulový nálady! No. Ztráta, chceme nec nic! No. Skála není! Není. A to jdeš ty, vole! No. To jsi moje matka, vole! A ono to taky, jako jsem slyšel, že to taky právě mohl být jako křemenec raz, dva. No. Ty jsi rychlovka! No, umím být i rychle. Plácáme se při... Že málo kdo umí zklamat tak rychle, jako tady rychle. Seš teda, jak jsme říkali, zklamání. Ano, ano. Je to zklamání. Proč? Síly, délky nebo názoru. Ani jedný z těch věcí. Super, vole. Je to zklamání, jakoby, že jako... Ne, fyzično. Ne. Já jsem jako ten zážitek. No, ten... Zážitek, no. Nebo se... Ne můj, ale teda. No i tvůj, ale ty už jsi na to zvyklý. Ona je překvapená, že jo. To jsem to prostě takhle, pozveš si slečnu, jo? Ty už jsme říkali, Halenka, přijde na facku, jim jasně. Ne. A teď jako, teď slečna jde, celá natěšená, ano. Že jo? Že se potká s mým bráchou, že jo? S orgazmem. Ano, brácha končí orgazmem a já končím omluvou. Takže jsem co? Že jo? Co seš, vole? No? Spíš to jsem já, vole, unavenej. Tak jako můžeš, zkoušíš to takhle většinou, že jsi unavený, ale tak jako už to... Impotence, vole! Ne, ale jako tak dobře, tak prostě, co máš s tím děvčetem? Pojďme to řešit postupně. Problém, vole, aby vypadla, problém, vole. Aby vypadla a někomu to neřekla. No. Rozumím. No. Ale prostě, jako, co ona si myslí, že bude? Že bude něco? No, vole, no? A jak se tomu říká, vole, co to je? Co vlčák do boudy, vole. Soulož, ano, nebo se tomu říká jako... Ne, já myslím na druhou se obsluhu. Ještě slušně. Ne, slušně. Tak ne, jak se píše jako... Co jak se píše? Byl jsi u doktora s tím? Co? U doktora jsi s tím byl? Ne, to já to mám poprvé. Tak běž tomu doktorovi. Jdu doktorovi. Co mu říká doktorovi? No, jak se mu říká tomu doktorovi? Vrk ho tam, tu holok. A třeba mu probe vysaním, jako. Urolog, vole. Máš to, víme. Vrk ho tam cuk? Vrk ho tam ksuolog.
To je nějaký vlak pokřivné, ty vole. Ne, tak jak se tomu teda říká, když máš, že chceš mít s děvčetem, co chceš mít s ním? S ním? No. Dobr ráno, nic společného, vole. No a díky mně se to stane celý dřív, neboj. Aha, tak ty mi vlastně pomáháš. No, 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 páč má tam většinou lidi ani přes noc, že? Nebo párkrát jsme to zkoušeli před, jako zlomit, ale nebylo to nic moc, viď? Zklamání. Zklamání. Ale co, o co jde? Jak se tomu říká mezi mužem a ženou? Zdej to. Zdej to, sekni s tím. Ne, Gaňo, pojď. Sex? No. Vy tomu říkáte sex, co jste za idioty, ty vole? A tohle to je trojka, nemýlím se, ne? No, no, no. To je pokračování sexu dvě, vole. To, no. Já! Prádlo sexuální. Ne, já jsem sex, ale jakej? Jakej? Jakej. Aha. No, ale jakej? Ale jakej? No, jakej? Jako můj? Ano. Jseš hodně na stopě. Stopovitej jsem. Jsem takový stopovitý, no. Řekl stop? No, no. No, ty to řekneš spíš. Stop. Pardon. Aha. No. Blbej, jako se. Ano, jsem blbej sex. Jako takový nesex. Sex nesex. Sex nesex. No, takže... Přerušovaná soulož. Taky. No, taky. To jsi všechno ty? Jsem všechno já. Blbej sex, přerušovaná soulož, to jsem všechno já. Takže jsem jaký, že jo? Protože můj brácha, že jo, to je kvalitní sex. A já jsem... Ty seš ty byl partijový takový. Second sex. Second hand sex. Tak. To je až potom. To, když ona odejde, tak většinou je second hand sex. Tak když je můj brácha kvalitní sex, tak já jsem... Na hovno úplně. Ano, teď už jde jenom o to, abys to řekl nějak tak jako, aby to bylo bratelný. Jsem na hovno. Nebratelný sex. Nebratelný. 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 Nekvalitní sex! Ty jsi ještě větší trubka než já. Ty jsi trubka i tvýho původu. No. Dáš se něčem vyplnit? Dám, no. My jsme to už zkoušeli, no. Ale je to k ničemu, většinou mě nikdo neplní. Mohli jste tolik her jste mohli zažít. Za jeden večer. No tak. To mi radíš, nebo mluvíš s ním? Říkám to jim, prosím. Co všechno mohli dneska vidět, kdyby tohle debil nehádal. Vím, co seš. Ano. To víme všichni. Ne. Jako, to dá, jako šleháčku dáš, ale... Jseš trubkoidního. No. Trubkoidního. No, povahy jako? No, když jsem na... Trubkoidní povahy. Když jsem nahá... Já se tady soustředím, jestli to nevadí. Když jsem nahá, na bradle, jo? Nahá na bradle, no, vole, no, co ty jsi za krávu, ty vole? No tak jsem. Ty jsi svůj nějaká hysterická čáslavská, ty vole. No, ty jsi nahá na bradle. Točím se, no, jako no. No, ale ty vole, jako, ty... Když už jsem nahá, tak se netočím většinou, to už na sobě nic nemá. Ty jdeš do tělo cvičný, vole. Jsem takzvaně jako, a doslova, no, jako takzvaně na hovno, no. Už. Předtím, když jsem byla oblečená, tak jsem taky byla, jakože, ale... Ty jsi na hovno jak já? No. Ona je teď bez šatu. Už bez šatu, no. Měla jsem svatební šaty na závoj. 30-metrový. Já už vím, kdo to je. Ty jsi s tím závojem dělal tu mumii po nepovedeným sexu. Já jsem na to čuměla jak trubka. Tohle to tvoje debilní hraní na hřeben, veď? Co to melete, vole? Vám fakt jedu. Vy fakt chcete, ty vole. To ne. Ne, to většinou říkáš, ty jsi nevěsta, vole, na bradlech nahatá se závojem, vole. No ne. Posloucháš se, ty idioté. Já s tebou byl na obědě, dneska ty mě sereš, ale tak. Já, když už jsem nahá, tak už ten závoj nemám. Ale měla jsem ho. To asi vím, když jsi nahá. No.
A jsem tam tak jenom jako trubka prostě v bradle. Jsi nahá trubka na bradlech bez závoje v tělocvičně, sokol, vole. A připadám, co ne v tělocvičně. Kde jsou bradla, vole? Kde, vole, v kadeřnictví? Já mám takový maličký, jako takový maličký. Bradýlka jenom. Takový bradýlka. Tak říkej bradýlka, vole. Tak řekněme nabídýlku. Nabídýlku. Takže ty jsi, vole, dupta, Ando. Nezme na něj. Každý máme nějakou roli tady v tomhle tom, tak on tenhle ten je jakoby takovej hloubavej. Já jsem jako takovej přinaslený. Ty jsi jako hloupejca. A tenhle ten kluk je, ten má taky nějakou roli prostě. To je... Jakou, vole? No ne, to je taky rolička. No, tak máme rozdělený takhle, no. To ti zůstane, vole. Co, ta rolička? Jo, ty nikdy nedostaneš velkou, vole, nikdy. Za to, vole, jsi tady zůstal poslední, vole. Já u Tornádo i tady tu píčovinu, vole, ale tebe ne, vole. Tak vole roličku neuhádneš. Ty máš za sebou jako Tornádo. Dobře, zkusím teda jmenovitě dohrát malý roličky, vole. Nevím, Halina Pavlovská. Šubrt. Kaňka. Já jsem jako rolička, ale... No, je to bez, je to bez textu, víš. To říká se rolička nebo rulička? Rulička možná. Rulička, že? Konce, no tak slangově. Jako. Slangově, rulička. Rulička, bereš čáry! Čáry? Což? No a dost. No jestli myslíš tohleto, tak to na to nemáš. Gáša! Kremrole! Už si říkám 13 minutama! Já tak vypadám... Rakvička! Ne, jsem vypadám jako kremrole, když do mě nacpeš šlehačku. Super! Ale já jsem prázdná rulička. Rulička. Blbá rulička, nebo ho spleteš? Rulička. Rulička. No jako když přijdeš... Rulička zlomocná. Prázdná. Představ si, že přijdeš do takovýho krámu, kde jsou ty koberce všechny. No. A tohle to je prostě daleko menší a z jiného materiálu. Já už nevím, jak to je. To je super, ty vole. No. A do tého krámu mám přijít, aby to bylo z toho materiálu, který tam patří, ty vole. Si představ, že by třeba přijel pan prezident vlakem někde, já nevím, třeba do Varšavy a tam by před... A tohle třeba doprve, vole, já bych na nich jako před ty dveře a takhle by prostě toaleťák pustil, jako prosím, pane prezidente. On se němele ho, máte to stejný. No. Co bych já tak jako mohla dělat, jako já bych se válela chvilku smíchy já! A pak bych skončila v kolejce. Červený koberec! Ne, představ si toaletní papír, no, který se točí, jo. A na konci toho točení... Něco. Konec jízdy. Ano, to většinou ohlašuju já. Končíme! No ten papír je namotaný na prstě. V tom případě je Igor prst. Vy si kupujete, vole, toaleťák namotaný na prstě. Ne, právě ne, ne, ale ty asi jo. Na čem si kupuješ namotaný toaleťák? Normálně jako... Na čem je namotaný na toaleťák? Na rulice, vole. Na rulice, aha. Ty vole, tak co to asi bude, vole? No jo. Manikura. Já už ten papír sundám dolů, mě už to fakt... Držák na toaleťák! Držák, já jsem na držáku, jsem měl, jako to já bejvám. Bože, no, to je ta rulička, vole, o toaleťáku.
omluvit, že nějaký idiot z vás vybral ruličku od toho leťáku. Taky tě mám rád, Gedio. Tak se hezky, naschle. Tak se dá si naschle, díky.